Vítejte na kanálu Promoteus.cz. Templářské sklepy za 99 korun 90 haléřů. Vepřový box kostí je v akci za 109 korun 90 haléřů. Plesnivec je nyní k dostání za 32 korun 90 haléřů. Favorit, krůtí maso z vejci za 31 korun 90 haléřů. Dobrá voda z příchutí za 14 korun 90 haléřů. Birel stojí 17 korun 90 haléřů. Lenor Perfume a Vivage je nyní v akci za 89 korun a 90 haléřů. Mintex bonbony jsou nyní k dostání za 21 korun 90 haléřů. Pokud se vám naše videa líbí, sdílejte je, lajkujte a nezapomeňte je začít odebírat. Jedině tak vám neuniknou žádné nejnovější akce a slevy.